Ahoj, já vás tady vítám u našeho historicky prvního unboxingu a dnes budeme tedy představovat salovky od Adidasu F50 od edice Lionela Messiho. Dnes je tady představíme trošku a něco si o nich více řekneme a povíme. Takže tady máme vlastně znak M, což je vlastně propaganda znak Lionela Messiho, té edice, jeho jméno, jeho příjmení. Tady sponzoruje ho Adidas už delší dobu a tím pádem jsou tady salovky od Adidasu. Takže se na ně podíváme a něco si o nich více řekneme. Takže začneme tím, že když se podíváme vlastně na předek salovky, vlastně špičku, tak vidíme, že nárt je trošku vyšší a není nízký, ale myslím si, že to je na zvyku toho, kdo je bude nosit a jak se mu s tím bude kopat. Když se podíváme tady na tu levou stranu, tedy na tu vnější, tak když se podíváme na tu vnější stranu, tak vlastně vidíme, že je směrem dovnitř, takže myslím si, že přilnavost balonu bude bezproblémová. Tedy od Adidasu, autorská práva, ano. Tady se podíváme, je to tedy na nízký kotník, takže myslím si, že je to vážně jen o zvyku, o tom, jak si na to hráč zvykne, ale vážně je to o zvyku. Tady vidíme, ještě jsou zabalené. Sálovky, tedy rovná podrážka, bezproblémová. Pata je taky docela jakože tvrdá, bez problémů. Myslím si, že tohle by mohlo být asi to jediné, co bych vám k dnešnímu unboxingu těchto salovek řekl, protože o salovkách si asi toho moc nepovíme, ale když si počkáte na nějaké kopačky, tak myslím si, že to bude úplně o něčem jiném. Já bych vám chtěl poděkovat za celý tým Čuplík kde bude shoot, že jste se podívali na tento unboxing a doufám, že se budete dívat i na další naše videa. My se s vámi loučíme a zatím se mějte, díky za zhlédnutí a lajky. Díky, čaute.